ahoj, všechny vás vítám u dnešního vaření u mě v kuchyni. No, já dneska spíš takový zbytkový oběd, protože mi tady zůstalo 30 deka vařeného uzeného masa a přemýšlela jsem, co s tím, tak jsem si koupila v krámě vlastně tyhle nejlevnější vřetena, která mě vyšla na nějakých 13 korun. A udělám si z toho zapečená vřetena. Jednoduchý oběd, rychlý. Myslím si, že v týdnu je to docela dobré, protože to není nic náročného. A tak jako každý den rodina chce něco k obědu. Takže vřetena si uvařím klasicky v osolené vodě podle toho návodu, abych je měla měkká. No, mám tady 30 deka toho uzeného vařeného masa, to si nakrájím na drobné kosky. Připravila jsem si 7 vajíček, malých vajíček, jsou to MK, jednu střední cibulku a mám tady listovou petržel, takže tu si tam taky nasekám do toho. A vyndala jsem si koření na drůbež, ač je to na drůbež, tak si hodlám ty vřetena ještě tím ochutit, aby to bylo dobré, protože jenom to uzené, si myslím, toho uzeného není tolik, takže to nebude tak výrazné. Takže si to dokořením. No a tady mám olej na vysmažení cibulky. No a to by bylo všechno. Cibuli si nakrájím, dám si ji osmažit na oleji, na olej. No, nakrájím si to vajíčka, samozřejmě si rozbiju. A to by bylo asi tak všechno pro začátek. A půjdu pracovat, připravím si to a pak se tady jako vždycky sejdeme. Tak, těstoviny uvařené, vše připraveno. Tak si k těstovinám přidám cibuli osmaženou i s tím olejem, aby to šlo hezky zapéct. Přidám si uzené maso na malé kousky nakrájené, nasekanou petrželku zelenou, já jsem měla listovou. A mám tady to koření na drůbež a je tam sůl, česnek, sladká červená paprika, zázvor, pálivá červená paprika, kurkuma, kmín, kari, sůl, semínka hořčičná, zázvor, petržel, čili, černý pepř, hřebíček, majoránka, bobkový list a to je asi tak vše, takže tím kořením si to dochutím ještě. Kdo nechce, nemusí, takže si přidám 2 zarovnané lžíce toho koření. Solit nebudu, protože v tom koření, jak jsem četla, sůl je. Tak, aby to nebylo přesolené. Vše promíchám. Až to budu mít promíchané, dám do trouby na 15 minut pořádně prohřát na 200 stupňů. Když mám těstoviny dostatečně propečené, zaleji vajíčky rozkvrdlenými a dám zpátky do trouby na půl hodiny, stále těch 200 stupňů. Já mám ráda, když jsou ty kraje hodně vypečené. Kdo je rád nemá, nechá si to tam kratší dobu zapéct. Tak a tady mám zapečená vřetena dodělaná. Je pravda, masa tam není moc, ale tím, že jsem použila to koření, tak jsem si to dochutila. Je to velmi dobré. K
tomu nakládanou domácí okurku, jedno rajče a myslím si, že u nás s obědem budou spokojeni. Nic jiného jim nezbývá. No a celkovou cenu tady za ten oběd já jsem počítala pro 4 lidi, takže 4členná rodina, mně to vyšlo na 69 korun. Co jsem měla 30 deka toho uzeného masa, tak v krámě chtěli 100 korun za uzené maso, konkrétně v globusu. Takže k obědu vám přeji dobrou chuť, přeji vám, abyste se měli hezky a jako vždycky hlavně, abyste se měli dobře. Tak ahoj!